Zástupci malých obcí na Litoměřicku se sešli na pravidelném setkání klubu starostů. Tentokrát své kolegy hostila starostka Velký Žernosek Ludmila Pafelová v areálu Žernoseckého vinařství. Mimo běžné diskuze o problémech svých obcí byl nejdůležitějším bodem problém rozpočtového určení daní. V současné době dostávají velká města více než 4x finančních prostředků oproti malým obcím. To chce hned několik organizací sdružujících menší obce změnit. Ten systém, který rozděluje peníze obcím a městům v České republice, není úplně správný, není spravedlivý, není systémový. A vzhledem k tomu, že je připraven vládní návrh novely tohoto zákona, který peníze přerozděluje obcím a městům, tak se snažíme, protože cítíme, že tento návrh je akceptovatelný, že je přijatelným kompromisem jak pro obce, tak i pro další dotčené, a rádi bychom, aby tento zákon, protože na něj čekáme už dlouhá léta, tak aby byl co nejdříve přijat a pomohl prostě přinést obcím nové zdroje financování svého provozu a svých potřeb. Představitelé obcí na Litoměřicku se snaží s poslanci a zástupci vlády vyjednávat a navštívili je i na půdě parlamentu. Zatím bohužel s mizivou odezvou. Na žernoseckém setkání byl přítomen ministr obrany a senátor Alexandr Vondra, který přislíbil, že zákonodárci chtějí situaci řešit ve prospěch menších obcí. Ta situace je taková, že ta menší sídla nebo dneska zejména obce nebo města v takovém tom rozmezí od 1000 obyvatel do řekněme 20 000 pobírají z těch sdílených daní, řekl bych i nespravedlivě, menší částky nežli třeba ta největší sídla. Chceme tohleto narovnat a ta jediná diskuze, která se nyní vede, a je o tom nalezení nějakého kompromisního řešení, tak je o tom, kde na to vzít, protože bude potřeba, řekněme, nějakých 10 až 12 miliard na to narovnání. Shoda je v tom, že 7 miliard bude na úkor těch různých dotačních titulů, a tam si myslím, že to naprosto v pořádku. Prostě dejme starostům a obcím ty peníze, aby oni nemuseli někde leštit kliky na ministerstvech a doprošovat se a rozhodovalo se o tom, kdo má jaký vliv a kdo si najme lepší poradenskou firmu, ale v tom místě sami nejlépe vědí, jak s těma penězma naložit. To je naprostá shoda. Vondra ale odmítá požadavek obcí, které by chtěly zbylé miliardy získat ukrojením financí velkým městům. Ta mají podle něj mnohem vyšší provozní náklady. Vláda proto hledá prostředky jinde, například ve spotřební dani nebo dalším krácení dotačních titulů. Z dlouhodobého hlediska je také dle slov Alexandra Vondry nutné, aby se obce pro prosazování svých zájmů sdružovaly do větší skupin.